Zdravím všechny pařany, kteří si dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u další epizody ze hry Rayman Origins. Moc se na to těším, už to bude super, ha. Jdeme na to. Wow. Jsme u nějakých obláčků. Co to tam... Ty vado, autoscroll, no. Help me. Tamhle nahoře. Do prkvančic. Naštěstí se objevujem tady, takže to je úplně... Jsem idiot. Dělám to zbytečně rychle. A přitom k tomu není důvod. Cože? Když do něj chci kopnout, tak mám smůlu? Jak to? Tak tohle chápu, to jsem prostě jenom... Fakt šikovný. Hele, víte co, uděláme to na jistotu, pomaličku. Nebudeme to nikde nějak moc rozpitvávat, že ano. No a jak to jde pěkně, když to nechci dělat zbytečně rychle. OK, máme ale první lumíky vysvobození. Teď už musíme jenom vyčkat na to, jestli se nám povede. Najít i ten zbytek. Ahoj. Tam je nahoře určitě něco taky je. Ty vado. Tohle je dost... To se v dost časovém presu. Wow. Jak to hraje? Dobrý, jsme tu. Už jsem myslel, že budeme muset použít toho ptáčka. Tak, prásk. Jsem se tam dobře nechal napálit. Hotovo. Máme za sebou druhou klec. Tohle jsou ale ty elektroňáci. To nejsou lumíci, že jo, tohle. To jsou ty elektrons, nebo jak oni tomu nadávají. Jej. OK, to bylo moc rychlý. Musím si na to počkat, neznám ty levely tak dobře, abych mohl tohleto dělat, no, teď to říkám. Prosím. Nope. Ale já chci tamhle z toho. Toto jsou lumíci. A my lumeny potřebujeme. Na to, aby jsme měli... elektrony navíc.
Díky, ano, super, výborně. Ach jo. A jak jsem říkal, tak se stalo, už to začíná být těžší. Ale je to těžší jenom díky tomu, že jsem trošku zbrklej, no, ale chci mít tady všecko, takže ono je to trošku těžší. Ty sviňáku. Prdíme na něj. Tak, dejme tomu. Ah, počkej, tamhle si. Skovaná kojina. Oh. Moc hezký. Ten sprint je tady hrozně zvláštní, jak hned začne. Totiž. Na to nejsem takový her moc zvyklej, popravdě. Nope. To jest ono. Prdíme nějakýho krále Lumu. To už asi nemělo ani moc význam. Dobrý, ale myslím si jako, že to stíháme všechno v pohodě, jenom prostě se musím vždycky podívat, jak vypadá ten level. Jako nejdůležitější a... Oh ne! Jak jsem si myslel, že to bude jednoduchý. Jak já jsem si to mohl myslet? Takovou blbost. Juhu! Dobře. Nakopal jsem ho do zadku. Tak teď tam bude 325, ty vado, já se z toho zblázním. Aha, tak prý může být klidně. I 30 dáme. Hezky, máme to! Výborně, ale trvalo to hodně dlouho teda, než jsme tenhle level dali. Prosím, jo, 300. Výborně, budliky, prý, budliky na nás tady, hajzl jeden. Budliky nás vůbec nezajímá. Ale vůbec teda. Vůbec na žádný budliky nezajímají. Dobrý, máme dva lumeny. Teda elektrony nebo elektrony, já nevím fakt, co to mělo být, ale OK. Teďkom bychom měli mít už možnost se dostat tamhle nahoru pro tu truhlu. Tak ji rovnou dáme. Jo, prdíme na ní, hop. Kakofonik Chase. Ježíš, kakofonie, jo. Takže to se mi bude moc líbit, bych si tipnul. Tam, tam. Jo, zmlátím tě, když tě chytím. Věř mi.
bylo zbytečný, koukám. Oh! Ho. Máme jí. Teda asi. Jo. Na poprvý. Počkat, to už je po druhý na poprvý, co jsme jí získali, ne? Já už ani nevím, ty vado, jak jsem tak strašně dobrý, tak fakt nevím, jestli to bylo, no to samozřejmě si dělám srandu, ale máme to, máme dva, takže my teď půjdeme sem, pak budeme zase zjevně lítat, zase. No turning back. Že není cesty zpět v podstatě. Možná ne v podstatě, ale nevzal jsem toho krále. Teď bych ho ale vzít měl. Oh! Dobrý. Ty... Jak mě to tam úplně sundalo, hajzl? Wow! To bylo jen tak tak. Myslím si, že nedostanem... dva lumeny, to je z jednoduchého prostého důvodu, protože jsem tam za jednoho krále. Jo. Je to tak, ale zatím nám to nevadí, takže je to úplně v pohodě. Teď to bude jenom objímat, nebude se v tom koupat. To je jenom pokud máme medaili, kterou jsme nedali. Dali jsme ji jenom jednou. There's no turning back, tak to jsme zvládli, šupajdíme přes most sem, shooting me softly. Nemá to být jakoby killing me softly nejspíš, mělo, že jo, já si myslím. Piu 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 piu. Pam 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 pam. Aha. Tyhle velký musím nasát rovnou. Jo. Je, oni tady prolítávají ty ptáčci taky, jak se jim zachce. Padapam. No a dejme tomu, no. Co to je? Aha. Zajímavý. Mouchy tam, ty vado. Dobrý. Ptáčky taky jsme zmlátili. To se hezky odráží, jdeme do toho rovnou. Aha. Oh. Dobrý. A mi jich 200, to je hezký. Tady bylo 300 předtím, tuším, nebo tak nějak. A dobře plive. Zase budou mít tyhle ty. Thank you.
Tady jedno necháme. Hele, my jdem někam do nějaký zimy. Dobře. Padapam, táhni ty pomeranči. Ono se to nějak zrychluje. Pěkný to je, ale... Taky mi to pěkně žralo. Co? Se nestalo ráno. Žeby, no jo. Ňar. Máme tady led. Led bude zjevně další část, kterou budeme muset udělat. A 300... Máme dů. Máme medailu. Výborně. Svak. Tada. My máme medaily, super. Nevím zase na co nám to je, ale máme medaily. No. Pojď, skoč si do toho, jo. Desert of DJ Reduce. Máme hotovo, zase nám chybí něco, ale to si myslím, že vůbec nevadí. Tady máme Gourmand Land a ten si necháme nejspíš na příště, protože je to úplně nový svět. Já vám moc krát děkuju za to, že jste zhlédli tuto epizodu až do konce. Doufám, že se vám líbila. No a my se uvidíme u dalších epizod ze hry Rayman Origins. Podívejte se dolů do popisku videa, máte tam odkazy, které by vás mohly zajímat a to už bude doopravdy všechno. Mějte se hezky, zdraví vás Vimlar a čau čau!